jsem Sabina a jsem trenérkou ve Form Factory. Ahoj, já jsem Kuba a ve Form Factory jsou trenéry Stará. Chtěli bychom ti říct, proč právě trénovat u nás ve Form Factory. Takže proč vlastně u nás děláš trenéra? Protože dělám práci, která mě baví, mám možnost svým klientům měnit jejich životní styl a zkvalitňovat jim ho. Pracuji v kolektivu plném zajímavých a mladých lidí, také mám možnost jít zacvičit do kteréhokoliv po Praze a využívat skupinové lekce. A dalším velkým životním benefitem jsou kontakty, které získávám díky práci se svými klienty. Za prvé jsme největší, máme 14 klubů po celé Praze a jeden v Ostravě. Za druhé ty kluby jsou nejlépe vybavené, což znamená, nejde to tam špičkové zázemí. Je tam přátelský kolektiv plný mladých lidí a hlavně sportovců. Do našich klubů chodí tisíce klientů měsíčně, což znamená, je tam tisíce nových příležitostí, jak klienty oslovit a chodí tam hlavně klienti, kteří mají zájem o trenéra. V začátcích dostávají trenéři u nás podporu od managementu a celkově budeš moct pracovat s lidmi, kterým svým přístupem a tréninky změníš doslova život. No a jak jsi se k nám Capčo dostala? Podívejte se na naše webové stránky, vyplňte krátký formulář a přijďte za námi do klubu. Těšíme se na vás!